Dějištěm 5. mistrovství Evropy v lehké atletice byl švýcarský Bern. Letošní mistrovství Evropy bude hodnotnější než všechna dosud pořádaná. I když největší úspěch tenkrát sklidili sportovci Sovětského svazu, naši atleti jim byli těsně v patách. Zátopek vítězí v nádherném čase 28 minut 58 vteřin. A to doslova. Jeho čas bude pravděpodobně znamenat nový světový rekord. Lehkoatletické mistrovství Evropy 1954. Československá medailová žatva na Doku.cs.